Narazil jsem na mrtvý jazyk. V rámci svého doktorátu jsem byl přijat jako laboratorní asistent, který pracoval na pediatrické léčbě. Pracovali jsme na projektu, který měřil expoziční účinek potenciální kontaminující látky. Zatímco moji kolegové pracovali na měřených účincích na dospělé a starší lidi, můj tým měl pracovat s dětmi. Potenciální narušení vyvíjejících se dospívajících bylo považováno za natolik důležité, že bylo třeba mít samostatnou sadu experimentů a měření. Studie si získala jednostrannou pozornost a financování nejen jedné, ale 4 různých farmaceutických společností. Hlavním přispěvatelem byla společnost Hatchet. Byl jsem najat poměrně pozdě. Nebyl jsem si ani jistý, co je to za kontaminant, protože byl označen jen jako kontaminant. Zřejmě šlo o něco, co se nacházelo těsně pod svrchní vrstvou půdy v rozsáhlé obytné oblasti. Abychom svá měření v uvozovkách nepošpinili, dostali jsme já a moji kolegové minimum informací o tom, jaké příznaky máme hledat a co můžeme očekávat. Místo toho nám byla poskytnuta sada pokusů a ochotní účastníci. Vše probíhalo rychle a náhodile. Většina z nás začala v pondělí a úterý následujícího týdne bylo dnem našeho prvního experimentu. Málo času na přípravu, zabydlení nebo dokonce pochopení. Přesto to mohlo být velké. Dost velké na to, aby to nastartovalo kariéru. Experiment popsaný jako hodnocení poznání a vývoje oka měl být proveden s plným souhlasem a pod dohledem rodičů. Všem dětem bylo mezi 6 a 10 lety a žádné z nich nemělo pozorované deformace ani onemocnění. Měli jsme omezený přístup k některým lékařským záznamům, abychom se ujistili, že naše studie nemá potenciál způsobit jakoukoliv újmu. Na druhou stranu jsem si přečetl kontrolní seznam experimentu a nebylo tam nic, co by mohlo někoho poškodit. Když už, tak jsem tvrdil, že výsledky budou celkem k ničemu. Když se blížilo úterý, já a moji 2 kolegové jsme se připravili, jak nejlépe jsme mohli. Každý z nás 3 měl podrobit 1 účastníka sérii testů. Byly to 3 testy v celkové délce 3 hodin. Rodiče měli být před každým krokem a po něm požádání o souhlas a měli mít možnost kterýkoliv test kdykoliv zastavit. Experiment byl celkově překvapivě jednoduchý. Mělo se jednat o měření kognitivního a emočního vývoje, který se testoval především prostřednictvím rozpoznávání obličejů a prostoru. V den experimentu jsem se poprvé setkal s Loganem. 8letý kluk s baseballovou čepicí a s brusunovým tričkem z Pokémony. Jeho máma byla trochu nervózní, ale podle toho, co mi řekli, dostala štědrou kompenzaci. Když jsem se s nimi setkal na parkovišti a vedl je dovnitř, slíbil jsem jí, že probereme podrobnosti. Nebojte se, řekl jsem. Budeme se hlavně dívat na fotky. Nezní to tak špatně, co? Zavrtěl hlavou, ale ještě jsem ho neviděl se usmát. Možná se na něj přinesla úzkost jeho matky. Zkušební místnost byla poněkud malá a celá z betonu. Na každé straně místnosti byla dvojice protilehlých obousměrných zrcadel. Stěny byly vymalované takovou odporně mátově zelenou barvou, tak neutrální, že pohled na ní bolel. První test se týkal emoční inteligence. V sadách po 6 obrázcích se měl Loganovi ukazovat různé výrazy a ptát se ho, které většinou odpovídají dané emoci. Pokud odpověděl objektivně špatně, podle tabulky, měli jsme ho požádat, aby svou volbu vysvětlil. Celkem jednoduché. Něco podobného jsem už dělal. Ale tady jsem si poprvé uvědomil, že Logan není jen tak obyčejné dítě. Když jsem rozložil první sadu obrázků, požádal jsem ho, aby určil nejšťastnější tvář. Byla to karta číslo 3. A Logan bez váhání odpověděl. U druhé sady obrázků jsem se ho zeptal, který z nich je nejsmutnější. Opět to bylo číslo 3. Opět odpověděl správně. Ve třetím obrázku bylo 6 obrázků divokou směsicí. Některé smutné, některé veselé, jeden chlapík spal v rohu. Který z nich je nejsmutnější? Zeptal jsem se. Byla tu správná odpověď, číslo 4. Žena svráštila čelo a odhalila zuby. Přesto se Logan na všechny dlouze díval.
Číslo 6, řekl nakonec a ukázal na spícího muže. Jak to? Zeptal jsem se podle protokolu. Je to složité. Málem mu zabili mámu. Kluk vypadal téměř otažitě a zíral na obrázek. Co to sakra je? Na zbytek otázek odpověděl bezchybně, ale tahle odpověď mi utkvěla v paměti. Taková zvláštní reakce. Nejenže odpověděl špatně na zřejmou otázku, ale bylo to i takové zvláštní vysvětlení. Zdálo se, že Logan sám má problém najít pro to správné slovo. Druhý test byl podobný, ale byly v něm nové karty. V sadách po třech měl Logan vysvětlit každou emoci prezentovanou lidmi na obrázci. Šťastný, smutný, naštvaný, vyděšený. Byl podobný prvnímu testu, ale mnohem podrobnější. U každého obrázku měl být popis a krátké vysvětlení podané účastníkem. První tři karty, žádný problém. Šťastný, šťastný, smutný. Snadné vysvětlení. Druhá sada karet, stejný výsledek. Překvapený, smutný, smutný. Ale když přišla třetí sada obrázků, nevěděl jsem, co říct. Tři lidé, všichni naprosto neutrální. V jejich tvářích nebyla jediná emoce. Vypadali téměř počítačově. Logan však nevynechal ani minuto. Má strach, řekl. Ona neví, proč to dělá. A co tahle? Ten má hlad, jen to nedává najevo. A hladový, to je ta emoce? Jo, je opravdu hladový. Nebezpečně. A ten třetí? Logan si ho dlouze prohlédl. Po několika vteřinách se na mě podíval. Skoro jako by na tu fotku na chvíli zapomněl. Dobře, no, myslím, že obsten. Obsten? Jo, obsten. Jak to myslíš? A to je to, co je? Neznám pro to lepší slovo. Tak proč je obsten? Viděl něco, co neměl. Pokračovali jsme několika dalšími sadami obrázků a Logan odpovídal většinou obyčejně. Ale jsem tam prohodil něco absurdně znějícího. Obsten byl první, ale byl tam i Adr, Galt a Srit. Popisy byly obskurní a upřímně řečeno nesmyslné. Adr znamenalo příliš dlouho zíral do světla. Galt neplaval, ale nohy má pořád mokré. Srit propadl se mezi trhliny. Když jsem se chystal začít třetí pokus, měl jsem s Loganovou mámou pár chvil o samotě. Stále byla nervózní, držela si ruce u sebe a nesetkala se s mýma očima. Za chvíli budeme hotovi, řekl jsem. Jde mu to skvěle, je hodně vynalezavé dítě. Přikývla. Pořád si něco vymýšlí. Měl byste vidět jeho kresby. Má nějaké problémy ve škole? Ne, vlastně ne. Usmála se. No většinou ne. Někteří spolužáci jsou trochu vyděšení, když si začne vymýšlet. Podíval jsem se na hodiny. Byl čas začít se závěrečným experimentem. Všechny děti mají jednu nebo dvě výstřednosti. Oplatil se mi úsměv. To z nich dělá děti. Závěrečný experiment se týkal spíše rozpoznávání míst než lidí. Měl jsem Loganovi postupně ukázat obrázky různých míst. Obyčejná místa jako supermarkety, dětská hřiště a továrny. Bylo celkem snadné je rozpoznat. Nejprve jsem mu ukazoval obrázky. Pak jsem ho požádal, aby scénu popsal. Zdálo se, že Loganovi to nevadí. Samotné obrázky bylo pro Logana snadné rozpoznat. Jeden po druhém vysvětloval, co viděl. Továrny se spoustou aut zaparkovaných venku, prázdná dětská hřiště. Ale když jsme došli k parku, tak nějak se zastavil. Jeho výraz se změnil. To je hřbitov, řekl. Musel jsem se zarazit, abych ho neupravil. Očividně to nebylo hřbitov. Můžeš to popsat? Zeptal jsem se. Já opravdu nechci, je tam spousta lidí. Jakých lidí? Odcházel jsem od scénáře, ale byl jsem příliš zvědavý. Logan se naklonil, aby si obrázek prohlédl zblízka. Je tam spousta divných barev, řekl. Lidé, kteří tam bývali, jsou pryč. Nedokázal jsem říct, co vidí. Obrázek byl prázdný. Když jsme skončili, Logan šel do koupelny. Dostal jsem chvíli času, abych si s jeho mámou promluvil sám. A vytáhl jsem fotku parku. Máte představu, co tady vidí? Zeptal jsem se. Ne, řekla a zavrtila hlavou. Může to být cokoliv. Je to prostě divné, řekl jsem. Obvykle se děti vymýšlejí příběhy o dracích, laserech, čarodějích, takové věci. Ne o hřbitovech v parcích. Říkáte, že můj syn je divný?
Ztratil jsem směr myšlenek, když se Logan vrátil. Popadla ho za paži, aby odešli. Než to udělali, dohnal jsem je. Musel jsem něco zkusit. Logane, řekl jsem. Moment. Zastavili se a jeho máma se na mě unaveně podívala. Přemýšlel jsem o koupi tohohle domu. Řekl jsem a vytáhl fotku místa, které jsem si několikrát prohlížel. Co myslíš? Jen na mě zíral, jako by tomu nerozuměl. Sundal si baseballovou čepici a podrbal se za uchem. Vypadá to špinavě, řekl. Hodně rho? Přímo tady v... No tak, Logane. Matka ho zatáhla za paži a on se nechal téměř stáhnout chodbou. Naposledy se otočil a křikl zpátky. Podíval se nahoru a pak se nepodíval. Nelhal jsem, když jsem říkal, že o koupi toho domu přemýšlím. Druhý den byla otevřená prohlídka a já se rozhodl, že se tam o polední pauze zastavím. Bylo tam asi 8 dalších lidí, samé páry. Tak nějak jsem se mezi nimi ztratil. Možná se mnou nepočítal jako s vážným zájemcem. Když realitní makléř odběhl promluvit si s jedním těhotným párem, v žaludku jsem měl zvláštní pocit. Rho, zašeptal jsem si pro sebe. Tady. Už jen to, že jsem to vyslovil nahlas, mě skoro donutilo to pocítit. Bylo to něco tak specifického, tak jedinečného. Nebyla to ani tak emoce, jako spíš zážitek. Příběh. Dokázal jsem si představit sám sebe, jak ležím na podlaze a dívám se na dřevitě hnědý strop. Cítil jsem, jak mi tuhnou záda, jako bych ležel příliš dlouho. Cítil jsem, jak mi housnou oči, jako bych mrkal blátem. Každé nadechnutí vědomé úsilí. Ruce nereagovaly. Modlitba za to, aby mé srdce nepřestalo být. A pak nic. Rho. Podívat se nahoru. A pak už ne. Měl jsem takové zvláštní pochopení, jako bych viděl něco, co jsem neměl. Neměl proto ten kluk taky nějaké slovo? Bože, bylo mi špatně. Nevím, co mi dodalo odvahu se mu postavit, ale prostě jsem to vyhrkl. Zemřel tady předchozí majitel? Zeptal jsem se. V předsíni? Ne, nezemřel. Odpověděl. Musíte nám to říct, pokud ano. Řekl jeden z párů. Další pár souhlasil. Dobře. Jo, no, chci říct, nikdo tady neumřel. To je pravda. Nikdo nezemřel. Ale byli nalezeni v předsíni. Odpověděl. Ozvaly se hlasité vzdechy. Několik lidí okamžitě odešlo. Krátce na to odešli další. Na rozhovor s realitním makléřem se stála fronta a během 10 minut jsem zůstal jediný. Ať už to bylo rho, nebo ne, dostal jsem ten dům příliš levně, než aby mě to zajímalo. To ve mně vyvolalo zvědavost, jakými slovy ten kluk popisoval jednotlivá místa a emoce. V následujících dnech, když jsem přepisoval naše poznatky, jsem o nich začal přemýšlet mnohem víc. Příliš dlouhé zírání do světla. Namočit si nohy, aniž bychom si zaplavali. Všechno to byly jen záhadné nesmysly. Ale to, co jsem cítil tu první noc v novém domě, to bylo rho. Cítil jsem to. To byl ten správný způsob, jak to popsat. Jednou v noci, když jsem stál v koupelně, jsem přemýšlel o slově adr. Logan jim popisoval příliš dlouhé zírání do světla. Přišlo mi to výstižné, ale nevěděl jsem, jestli jsem to zažil. Zkusil jsem se podívat do světla v koupelně a prostě to vyslovit nahlas. Ale neměl jsem stejný pocit, jako když jsem řekl rho v hale. Tohle nebylo ono. Po chvíli jsem to tak nějak vzdal. Ale když jsem se díval na televizi, ta myšlenka se mi znovu vloudila. Ve zprávách byla reportáž o pacientovi s těžkým poškozením mozku. Žena, která nemohla sama dýchat ani mluvit. V jistém smyslu byla při vědomí, ale zcela uvězněná ve svém těle. Díl se soustředil na to, jak se o ní stará její rodina. Ale já jsem se k ní naklonil blíž a podíval se na ní. Adr, zašeptal jsem si pro sebe. To je ono. A bylo to tak. O tom nebylo pochyb. Byla Adr. Od příliš dlouhého zírání do světla. Cítil jsem to. Chápal jsem to. Během několika následujících dní jsem začal pronásledovat galt. To slovo znamenalo někoho, kdo má mokré nohy, přestože neplave. Chvíli mi trvalo, než jsem se k němu dostal, ale nakonec jsem mu našel v novinovém článku na internetu. Cítil jsem galt, když jsem četl o muži,
který zemřel na předávkování dole na pláži. Jeho tělo se zřejmě samoudusilo, což způsobilo, že se upotil k smrti. Protože byl bezdomovec a bydlel blízko pláže, našla ho dvojice teenagerů, kteří stavili hrad z písku. Ale ten pocit, že se topí na sucho vedle oceánu, to byl Galt. Při správném slově jsem to cítil. Dokázal jsem se vcítit. V duchu jsem tam mohl být s ním. Ale poslední slovo, které jsem zaznamenal, srit, to bylo těžké. Během několika dní jsem hledal po celém internetu. Prohledával jsem fóra, četl obskurní články sahající až do 90. let. Ale prostě jsem nemohl střílet naslepo do sítě a doufat v to nejlepší. Musel jsem zjistit víc. Sehnat něco podstatného. Tato myšlenka mě přiměla udělat krok zpět. A co fotografie, fotky, které jsme ukázali Loganovi? Kdo byli lidé na fotografiích? Zkontroloval jsem inventární seznam experimentu. Na většině karet bylo uvedeno jen číslo a emoce, ale všiml jsem si, že některé tváře se opakují u stejných aktérů. Všechny karty, které Logan trefil správně, si alespoň jednou opakovaly, ale ty divné, to byly jedinečné obličeje. Osvětlení bylo jiné. Neprojevovaly žádné zvláštní emoce. Byli to prostě zvláštní lidé. Trochu mimo. Udělal jsem pár fotek mobilem a pokusil se vyhledat obrázky. Nedostal jsem ani jednu schodu. Tyhle fotky prostě nebyly nikde na internetu k dispozici. Zobrazené v uvozovkách obyčejné emoce se daly najít na různých stránkách ze stok obrázky, ale ne ty zvláštní, na které upozornil Logan. Nakonec jsem po několika hodinách a desítkách proklikaných stránek našel obrázek, který vypadal jako jeden z modelů, ale v úplně jiném prostředí. A to bylo zatraceně divné. Obrázek, který jsem našel na internetu, pocházel z profilu na sociální síti. Profil zase zobrazoval uživatelskou stránku téhož bezdomovce, který se utopil ve vlastním potu na předávkování. Ten týž, o kterým jsem četl článek, jenže článek byl napsán jen pár dní předtím a fotka musela být pořízena nejméně před několika týdny. Poslyšte, nevím, jestli to pochopíte. To, co Logan udělal, zkrátka Logan jedním ze svých vymyšlených slov dokonale popsal, co se tomu muži stane. Muž, který je Galt, se předávkoval na pláži. Nesčetněkrát jsem si to celé promýšlel v hlavě a nakonec jsem to vzdal. Musel jsem si s Loganem znovu promluvit. Udělal jsem tu nejděsivější věc, jakou jsem kdy udělal. Vystopoval jsem toho kluka v jeho škole. Druhý den, když se chystal nastoupit do autobusu a vrátit se domů, jsem na něj přes parkoviště zamával. Byl překvapený, že mě vidí a nejdřív si mě nedokázal zařadit. Tak jsem viděl, že mě poznal, jako by se mu v hlavě něco rozsvítilo. Ahoj, zavolal na mě. Vyrátore. Hej, Logane, zavolal jsem zpátky, jak to jde? Dobrý, nejsi tu kvůli dalším testům, že ne? Zastavil se pár metrů přede mnou. Vlastně jsem se tě přišel jen zeptat na ten tvůj jazyk, na ta divná slova, která používáš. Jak jsi na to přišel? To je snadný, řekl. Jakmile jimi začneš mluvit, už tak nějak nepřestaneš. Po nějaké době je prostě cítíš, víš? Tak kde ses to naučil? Zeptal jsem se. Někde speciálně? Myslím, že jsem to věděl vždycky. Pokrčil rameny. Jako je to zvláštní, jako naslouchání. Ale ne na zvuk, ale jako na barvu. Prostě to tam tak nějak je. Uvnitř. Takže to vždycky vidíš? Protože někdy si říkal, že lidé na obrázcích jsou prostě šťastní nebo smutní. Obyčejné věci. No, někdy jsou ty věci vidět z nás. Říkal si, že mám odpovídat rychle. Ne, však víš, přesně. Takže teď už to vidíš? Uchechtl jsem se. Všude? Tady? U mě? Jasně. Usmál se. Jen chvilku stůj. Logan se na mě chvíli díval. Když jsem se mu podíval do očí, něco jsem ucítil. Zase ten pocit. Obsten. Vidět něco, co jsem neměl. Přímo tam. V očích toho kluka. Něco věděl. Kupodivu to nebyl on, kdo prolomil ticho. Byl jsem to já. A to S. Řekl jsem. Nevěděl jsem, proč jsem to řekl. Ale Logan to zaskočilo. Ten, kdo křičí, dokud ho neposlouchají. Řekl. To přece znamená, ne? Myslím, že jsem to já. Já nevím, řekl jsem. Já, promiň, Logane, nevím, proč jsem to řekl. Viděl jsi to? Zeptal se téměř vzrušeně. Vidíš to i teď?
Chtěl jsem říct, že ne. Chci říct, že jsem nic neviděl, ale to by byla lež. Do mysli se mi vkradlo milion malých slov. A když jsem se díval do očí toho kluka, viděl jsem něco, co jsem neměl. Teď mi to všechno začínalo být jasnější. Čím víc slov jsem znal, tím lépe jsem rozuměl. Slovo, které jsem hledal, srit, bylo mnohem složitější, než jak si ho Logan představoval pomocí lidských slov. Bylo kontextové. Ten člověk zemřel při zemětřesení. Propadl se mezi trhliny. Ne, nespadla. Chystal se. Popisovalo to události, které se měly odehrát, ale také popisovali něco, co se už stalo. Bylo to obojí? Nebo ani jedno? Vidím to. Připustil jsem. Právě tam jsem cítil, jak se parkoviště ztrácí v bezvýznamnosti. Jediným nevysloveným slovem jsme si mohli říct nekonečně mnoho věcí. Tyhle všední výrazy byly jen špičkou ledovce, otupělým stínem toho, co bylo skutečně řečeno. Slova nám vyprávěla o věcech, které byly, o věcech, které by mohly být a o věcech, které právě jsou. A v té chvíli ticha, pochopení, jsem slyšel zářivé barvy tak jasně, že jsem je téměř viděl. Pronikali do mé mysli. Vnucovali se do mého chápání. Křičeli na mě, že jakmile něco pochopíte, už se to nemůžete odnaučit. Zapomněl jsem dýchat, abych náhodou neřekl něco, co bych neměl. Nemluvil si o tom obrázku, který jsem držel v ruce při testu. Díval se na mě. Řekl jsem jen s mělkým nádechem. Občas jsem se zarazil. Já jsem obsten. Ani se na ten obrázek nepodíval. Nemusel odpovídat. Věděl jsem, že je to pravda. V samotném slově bylo napsáno, že mé uvědomění přijde. Pak, jak se ke mně hrnuly možnosti, jsem cítil, jak na mě dopadá obrovská tíha. Moje mysl to nedokázala unést. Mé tělo se vypínalo, když jsem padl na kolena a křičel. Svět začal blednout, jak mi tlukot srdce pohlcoval sluch. Těžko se mi popisuje, co se stalo potom. Když jsem zavřel oči, viděl jsem miliony možností. Většinou bolest, utrpení a hrůzu. Mé vlastní myšlenky a emoce znásobené jako pochodeň v zrcadlovém sále. Viděl bych sám sebe, jak se probouzím ve své posteli, abych se nechal zavraždit tisícem různých zbraní. Viděl bych se, jak se topím ve vaně, jak si lámu vás, jak padám ze schodu. Smrt. Tolik smrti. A pak bych se v žiku ocitl na zadním sedadle sanitky a cítil na hrudi zbytkový účinek defibrilátoru. Když jsem mrkl, sanitka vzplála. Řidič narazil do stromu. Někdo mi skalpelem vyril do hrudi své iniciály. Nic z toho nebylo skutečné, ale už jsem to nedokázal rozeznat. Různé světy, v níž nebylo nic než dobře umístěná slabika. Celou dobu jsem jen chrl zdánlivě náhodná slova. Oči mi přestali zaostřovat. A jak jsem ztrácel kontrolu nad realitou, moje tělo se v sebeobraně vypnulo. Díky Bohu. Tohle se stalo v lednu 2019. Logan se narodil s tímto jazykem uloženým už v zadní části jeho mysli. Jakýsi zbytkový efekt z jeho kontaminace. Ale pro lidi jako jsme my dva, to nemůžeme přijmout všechno najednou. Takže jsem se v průběhu let s podporou intenzivní terapie ustálil na tom, že se pokusím naučit jedno jediné slovo. Chystám se zjistit co nejvíce o tom, co to znamená být obsten. Slovo, které mě popisuje. To jediné slovo toho obsahovalo tolik, že by se jim dal vyplnit celý život. Svým způsobem to možná byl účel. Božský jazyk, který měl do jednoduchých výrazů vměstnat všechny naše bytosti. Jako komprimace složky do souboru zip. Ale to je právě to. Abych se naučil, co to skutečně znamená být obsten, být svým slovem, nemohu vlastně dělat nic jiného, než žít a sledovat, co se stane. Ne, pokud se nechci vrátit tam, kam se mi zatoulala mysl. Přesto občas cítím, jak se mi do mysli něco vkrádá zpátky. Drobné mravenčení, slabiky a zvuky, které mi připomínají všechny vědomosti, jež mám stále uložené někde ve svém vnitřním šílenství. Malá slova galaktických rozměrů. Je tak snadné sklouznout zpátky do té mysli, jen pár centimetrů od okraje toho, co můj fyzický mozek dokáže pojmout.
Někdy si říkám, co všechno jsou tvá slova. Někdy přemýšlím, co znamenají. Opravdu, ale opravdu se snažím na to nemyslet.